Pánková přijala Slivence. Prozradím, že minulý rok tady vyhrála, tuším, cenu kapely. Pánková hraje na kytaru, bas kytaru, učí se spíš, vyrábí šperky, fascinuje, co všechno stihnete, to je úžasný. Cesta se připravila, tak budu zpívat zase písničku od zpěvačky Pink. Tam bude to vypadat Nobody Knows. A my teď na poslední dva souměrnicí a
jsou to oba muži.